Dobrý den, žáci. V tomto výukovém videomodulu se seznámíme s dalším hardwarem počítačů, a to konkrétně s klávesnicemi. Klávesnice neboli keyboard je původně odvozená od klávesnice psacího stroje, po případě dálnopisu, a jedná se o vstupní zařízení umožňující vkládání znaků uživatelem, a to jak alfanumerických znaků, tedy písmen a číslic, tak speciálních znaků, které představují příkazy, anebo celkově znaků představující data v textové podobě. Jedná se o zařízení, které si lze jednoduše představit jako skupinu spínačů, a při stisku některého ze spínačů je vyslán signál k mikrořadiči, který je přímo v klávesnici, a ten na základě informace o stisku daného tlačítka přenáší signál do počítače, kde už ovladač klávesnice jednoznačně určí, jaký znak se má zobrazit, například v textovém editoru, nebo jaká skupina znaků byla zmáčknutá, čímž se vyvolal daný příkaz. Nyní si představíme rozložení kláves na klávesnici. Před sebou máme standardní typ klávesnice. Největším polem většiny klávesnic, a samozřejmě i této, je základní pole alfanumerických kláves. Začíná znakem tilda a končí pravým kontrolem. Obsahuje písmena, číslice, dále klávesu tab, tedy tabulátor, klávesu caps lock, sloužící pro psaní velkých a malých písmen, klávesu shift, control, a to jak v levé části, tak v pravé části, a taktéž klávesu alt, a Alt-GR, tedy pravý Alt. Velmi důležitou klávesou je klávesa Enter, která slouží k potvrzování, odesílání, případně nějakému předávání informací počítači ke zpracování, a klávesa Backspace, taková šipčička, která se používá pro vymazání znaků před kurzorem. Dalším polem jsou funkční klávesy. Jedná se o tento horní pruh kláves, kdy sem patří klávesa Escape, která zpravidla slouží ke zrušení nějaké zahájené akce, dále sada kláves F1 až F12, které mají podle aplikace naprogramované různé příkazy. Asi standardně klávesa F1 se používá k vyvolání nápovědy. A pak zde máme klávesy print screen, což je klávesa sloužící ke sejmutí aktuální obrazovky, dále klávesa scroll look, což je klávesa sloužící k uzamykání klávesnice, a to v tom smyslu, že jejím zapnutím se pomocí kurzorových šipek roluje celá obrazovka.
V současné době je tato klávesa ne zcela využívaná a další klávesu, kterou zde máme, je klávesa pause, což je klávesa sloužící k pozastavení běhu programu. Dalším polem na klávesnici je pole numerických kláves. Toto pole standardně slouží ke vkládání matematických operací a čísel. Klávesa Numlock se používá jako přepínáč mezi numerickými, tedy číselnými klávesami, nebo kurzorovými šipkami a kurzorovými klávesami, jako je Home, Page Up, Page Down a End. Dalším blokem kláves je takzvané pole řídících kláves. Toto pole, kromě kurzorových šipek, které k němu také patří, nahoru, dolů a doprava a doleva, obsahuje klávesy, jako je například Insert, což je klávesa sloužící ke vkládání znaku do textu, a to ve smyslu posunu nebo přepisu následujících znaků. Klávesy Home a End se používají pro posun na začátek či konec řádku, případně dokumentu. Klávesy Page Up a Page Down se používají pro posun na začátek, případně konec stránky z hlediska dokumentu. A klávesa Delete se používá k vymazávání znaku, případně bloku textu anebo zvoleného objektu či souboru. Vymazání znaku pak nastává směrem doprava. Většina současných klávesnic používaných pro operační systém Windows obsahuje dvě klávesy, a to klávesu se symbolem oken v levé a v pravé části, která slouží pro otevření nabídky Start v operačním systému Windows, a dále obsahuje většina klávesnic klávesu místní nabídky, která slouží právě k otevření místní nabídky. Některé klávesnice pak obsahují další klávesy, a to v závislosti buď na používaném operačním systému, anebo klávesy, které určitým způsobem usnadňují práci uživateli.